Navíc konec konců, kdyby to byla fraška, tak kdykoliv můžu použít strategii Michala Haška a říct, že jsem tu vlastně vůbec nebyl. Michal Hašek, já jsem tu nebyl, tak dobře byl. No, absolutně. Tak konec konců, kdo nám může dokázat, jestli jsme debatovali, třeba jsme se s Milošem jenom prostě společně koupali, co já vím. Prostě jsme leželi ve vaně a byli jsme tam tak dlouho, že tam úplně rozmokly ty konečky prstů. Prostě třeba jsme si povídali o ruské literatuře, nebo konec konců, kdo nám co může. A navíc není nikde dokázáno, že jsme byli v jedné vaně. Například Zdeněk Škromach si donesl vlastní bazének. Vedli se v podstatě hezké řeči, bavili jsme se o vaření, o pečení a takových těch běžných záležitostech, o úklidu domácnosti. Konec konců, kdo z vás ví, kdo to má u Zemanu na starosti, že? A nedá se předpokládat, že by uklízela jeho dcera nebo žena, tak to nakonec na sebe musel vzít týc. Ozdoba dámských ložnic. On konec konců sice trošku nepěkně vyhlíží, ale musí se mu nechat, že velice slušně uklízí. A tak proto se tak scházíme jednou za čas v Lánech, protože my se o toho Miloše velmi dobře postaráme. Když odcházíme, je vše uklízené a odmetané. Žádný prach, žádné smítka, žádné stopy, nečistoty. Je to prostě taková práce. Někdo ji dělat musí, tak jsme to na sebe vzali my, konec konců. Kdo nám může dokázat, že třeba jsme jenom prostě nepřipadá vám to trošku sprosté, že tak neustále měním ty své výroky. No konec konců můžete uplatnit svoje nároky a pokusit se mě nějak hnát k zodpovědnosti, nicméně vlastně mě nenapadá, jak by to mělo vypadat. Tak to je asi tak celé, co jsem vám vlastně chtěl říct. A každopádně důležité je, že jsem zde nikdy nebyl. Někdo lže, někdo říká pravdu, to se nedá nic dělat, i v politice je to těžký. Takže přichází ten, kdo tu minule možná ani nebyl, nicméně bodů získal víc než dost a jmenuje se Robin Kvapil. Robin Kvapil! Já jsem vůbec nevěděl, že ta soutěž má 2 kola, to znamená pravděpodobně, že se budu dělat čistého kola, nicméně rozhodl jsem se, že když už jsem přijel jaksi z Prahy vlakem, takže to vezmu do hry a přednesu takovou impresi na město Brno a všiml jsem si, že jsou populární ty slova z publika, tak když mě nějaké hodíte, tak mě to tady třeba zabliká a něco s tím udělám. Tak prosím, nahazujte a já teda to spustím. Cože bylo to slovo? Praha, no tak z Prahy právě. Z Prahy právě člověk vyrazí, tím vlakem dojde do Brna, vystoupí na nádraží hlavním a hnedka vidí sýr. Budovu, která vypadá jako bílý sýr. Já už se tady v Brně ale ničemu nedivím, protože není to tak dávno, co nám Roman Onderka postavil něco, co možná mělo připomínat jeho Bamberka. V podstatě původní plán byl, že to bude ukazovat čas, no ale nechám to na každém z vás. Protože já když kolem toho procházím, tak vlastně si raději rychle šahám do gatí, abych zjistil, jestli to náhodou není něco, co třeba chybí mně. Prosím další slova, jinak tady budu stát a budu říkat zase znova. Prosím pěkně? Ohňostroj, ano, to je populární brněnské téma. Já myslím, že ohňostrojů by mělo být mnohem víc. Já myslím, že nejvíc to ocení zvířata v zoologické zahradě, protože jsou po ohňostroji vždycky v perfektní náladě. Opice mají záchvaty epilepsie a tak ať to taková skurvená opice pořádně užije. Konec konců za tu vatu, jako co by se dalo čekat, že opice by se neměly ohňostroje lekat, měli by se s námi. Já jsem je neviděl na přehradě, když jsem se jednou na Ignis brunensis byl podívat, tak asi se zrovna ty opice chystaly v té zoologické zahradě umírat. Poprosím prosím o další slovo.
Rozjezdy, no tak ty jsou pro hvězdy. Je to jako docela pěkná věc, která by měla být v každém městě, protože člověk z hospody do hospody, když je na své daleké cestě, tak rád v rozjezdu spočine. Nejlepší je, když přijde revizor, člověk má 4 promile a on mu řekne, máš lístek ty debile, a tak se na něho člověk jen tak podívá, řekne si, ne, já lístek nemám, já se snažím pouze přežívat, poslední 14 korun utratil jsem za malé pivo, tak co s tím teďka uděláme, ty dilino, a většinou to dopadne špatně, přijde zásahová jednotka a člověk zaplatí tolik, že se mu to skoro nevleze ani do gatí. Další slovo, prosím. Vikýř, tak k tomu nemám bohužel nic, i když jsem si celkem jist, že vikýřů je v Brně také hodně. Každopádně, kdyby se dali zpeněžit, kdyby se z vikýřů dalo něco vytěžit, jsem si celkem jist, že by existovalo 7 firem navázaných na magistrát, které by z vikýři začaly čile obchodovat. Možná vlastně to pouze nikoho nenapadlo, to znamená, v tuto chvíli to vlastně už dobře dopadlo a někdo brzy takovou firmu založí a vikýřema celé Brno obloží. Ještě prosím nějaké slovo? Ne, už stačí.